Všichni vítejte u dnešního videa a dnešní video je teda úplně první na tomhle kanále. Chci teda říct hned v prvním videu je to, že jsem už předtím měla jeden kanál. Nebudu vám říkat, jak se tam jmenuju, protože včera jsem na něm skončila a dneska už jsem si založila tenhle a je to kvůli tomu, že jsem tam měla nějakých 12 odběratelů jenom a ty lidi si mě vůbec nevšímali, prostě psala jsem jim různý do popisku i ve videu jsem to říkala, aby mi do komentářů psali nápady na videa, co bych mohla točit a tak. A nikdo si mě prostě nevšímal, měla jsem sice 12 odběratelů, ale nikdo mi ty videa nekomentoval. Doufám, že to je teda všechno, co jsem chtěla říct, když to koukněte do popisku videa a tam bude to mít zbytek napsaný. A dnešní video je teda moje denní rutina, už to bude všední den a potom víkend a já doufám, že se vám to bude líbit a nebudu to zdržovat a jdeme na to. Vstávám tak okolo 6:45, půl sedmí a to kvůli tomu, že ráno vidím ještě ségru do školky, takže vstávám dřív. Věc, co ráno dělám, je, že se převlíknu a potom si jdu vyčistit zuby a nakonec si ještě učešu vlasy. A potom asi tak ve 7:45 odcházím do školy. Vracím se okolo 3:45. Potom si teda sedám ke svému stolu a dělám úkoly. Občas jdu na počítač, když mám nějaký ten čas. A nedělám jen věci pro sebe, ale třeba i mají nádobí a tak. Momentálně uvidíte scénu, kdy se koukáte na vypnutou televizi. Luxus, kdybych točila videa v tomhle. Krátká scéna, jak jsem se zbláznila. Bude tutoriál na bílý svítivý vlasy. Je to úplně jednoduchý. Prostě si zapnete mobil a dáte tam efekty negativ a máte to hotový. Ježiš, ty zuby. To je hrozný. Co to je? A to tělko je takové hezký, to oranžový se mi nelíbí, ale tohle je hezčí. Já jsem si v tom prostě musela udělat fotku. Třeba hraju se svým pejskem Betkou. Spát chodím okolo 9:30. O víkendu se budím tak v 9 a potom zrovna vstávám. Pojedu hned do kuchyně se nasnídat. Většinou si jen dávám třeba rohlík nebo housku s ramou. Jsem nasnídaná, jdu zpátky do svého pokoje a jak jsem po ránu hrozně unavená, tak mi nikdy nejdou vylízt ty schody. Potom se převlíknu a stejně jako ve všední den samozřejmě čistím zuby a češu vlasy. Často si o víkendu kreslím, protože nechci prostě víkend strávit jen na mobilu a na počítači a tak, takže si dost často kreslím a... Nevím teda jak vy, ale já si myslím, že kreslím docela hezky. Potom se třeba ještě učím, protože v týdnu se mi nic nechce dělat, takže se učím o víkendu. A někdy přece jenom sednu večer v počítači. Chytím tě. Ale někdy taky běhám se svým pejskem nebo s tou Betkou po zahradě, protože to mě taky děsně baví. Bati, utíkej. No utíkej. A úplně miluju jahody.
teda převlíknu do pyžama, potom co se umyju a jdu spát. A o víkendu většinou chodím tak 10 v 11, protože většinou koukám třeba na film na notebooku nebo tak. Tohle bylo z dnešního videa všechno, já doufám, že se vám líbilo. Nezapomeňte dát like, odběr nebo koment. Byla bych moc ráda, kdybyste mi dali ten odběr, protože si to hrozně moc cením a pak bych byla strašně moc ráda, kdybych měla nějaký odběratele. Na konci tohohle videa budete mít můj Snapchat, takže si mě tam určitě přidejte. Mám na mobilu takový natáčení obrazovky, takže můžu to jakoby natočit a pak to vždycky ukážu i ve videu. A potom, kdybyste chtěli, tak mi pište do komentářů. Přemýšlela jsem o tom, že bych mohla točit jakoby sliter nebo sliterio, nevím, jak se to říká. A mohla bych teda točit let's play na tu hru, pokud byste to chtěli, tak mi to napište do komentářů. To video by třeba vyšlo ještě dneska, protože to sliter hraju fakt hodně často a nedělá mi problém to natočit a hned to vydat, protože ten let's play bych v podstatě nestříhala, abyste viděli celou tu hru, jak to hraju. Samozřejmě, kdybych tam dobu jela rovně, nedělalo by se nic, tak bych to nejspíš vystřihla, ale chápete. Teda všechno, mějte se hezky a ahoj!